changed my profile picture to. I took an ugly one for you to help you say goodbye. To help you let go. No slízaj, nech ty normálne. Ešte ho tepa. Nemáš ešte nejakú, nejakú náblížku? Nemám, prosím. Co, on už volal, jestli tam niekto, jestli už to dal, nebo co? Volal, kde přijde, ne? BMW Viagra? BMW Viagra. A nepopere se to s tím?
Jak to vozíš? Na ruce, jo? Ale to bylo kvůli na to, vole. To bylo fakt neuvěřitelné. Já jsem si říkal, já ji nepřejdu, vole, ona furt prostředky. Ty vole, když už bylo místo, tak pěla do prostředka, ty vole. Že se vůbec nedívá. Žrala brambůrky, poslouchala muziku a možná se ještě hodila kvůli, ty vole. Tak natáčí to. Ať se nelekneš potom. Někde budeš. Prostě piča z pičerna. No, hotovo.